Strana 61, cvičení 2, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Pan Pepík si vzal půjčku ve výši 45 tisíc korun, aby mohl jet na dovolenou. I z úroky musel vrátit během dvou let 60 tisíc korun v pravidelných měsíčních splátkách. Kolik korun činily pravidelné měsíční splátky pana Pepíka, tak na to se podíváme, ale nejdříve si uděláme takový zápis. Tak vzal si půjčku, p jako půjčka 45 000 korun na dovolenou. Hm, kam pak asi jel? Tak a musel vrátit, takže vrátit to je splátka 60 tisíc a ty měl v pravidelných měsíčních splátkách splácet za dva roky. Takže během dvou let. Já tam napíšu za dva roky. No jo. A tady v Ačku se ptáme, Zápis potrhneme. Jsem ještě zapomněl, tady jsem zapomněl uzavřít tu závorku. Tady kolik korun činili pravidelné měsíční splátky pana Pepíka. Tady je to v letech a tady v měsících, takže pozor. Dva roky, to se rovná jeden rok, 12 měsíců, 24 měsíců. No, takže my těch 60 tisíc musíme rozdělit na 24 částí, na 24 měsíců. 60 tisíc děleno 24. Rovná se tak. 6 nemůžu, 60. No, třikrát se mi to tam nevejde. To by bylo 72, to ne dvakrát jenom. 2 dvakrát rovná se 8 a do 10 chybí 2. jedničku vrátím za chvíli. Dvakrát 2 dva rovná se 4, 1, 5 a do 6 chybí 1. Jasný, teďka 120 245. 10krát, Des, hele to je, to, to bude 5x 25. 5, takže 5x4, 20 a do 0. Do 20, 0, takže dvojku ještě přečtu. 5x2, 10 a 2, 12, taky 0. Tak a teďka další 0, to bude 0, a další 0, to bude zase vyděleno 0. 2500 splácel pan Pepík každý měsíc. Aby si dopřál tu dovolenou. Je to tak? 2500. Hm? Tak, a teďka je tady ještě úloha B. Pan Pepík musel platit i pravidelné měsíční výdaje na bydlení ve výši 8000 korun. Kolik korun měsíčně zbývalo panu Pepíkovi na obživu a ostatní výdaje, pokud vydělával 12 000 měsíčně? Aha. Takže on měl příjmy, když vydělával, to je příjem, 12 000 korun. No a teďka měl nějaké výdaje zabit, 8 000 korun, a teďka byl na té dovolené a tam mu to potom spočítali korun že musí, když si na to půjčil, platit 2500, takže korun, když už jsem tam jednou začal psát ty koruny, musím to držet dál, to máme 10500, no a kolik pak teda Pahnů Pepíkovi bylo na další obživu? 12 000, vydělával minus 10 000, byly výdaje, které musel dát, no, 1500 korun. Dva roky žít s 1500 korunami na jídlo, na všechno, jestli se ta dovolená vůbec vyplatila. No, podíváme se, jestli jsme to mi dobře... No jo, spočítali jsme to dobře. Jasný, no, ono při tom pučování je také potřeba ještě uvažovat.